A Merajde. Zvuk jede. Počkejte, já teď vůbec nechápu, co tady děláme. Já se jmenuji Aneška Rusevová, v tomhle filmu hraju Mariku. To je manželka hysterická jednoho z hlavních protagonistů. Já vlastně je po té kalbě, ráno si tam jdu pro toho manžela. Ježi Kriste, neschopný. Stále neschopný chlap, který není. Já jsem strašně hysterická a taková ta klasická manželka, co prostě přestihne chlapa, který se jí požral a nepřišel do vůle. Něča, nezabávaj se. Ale, rejš okazí srandu. No ale toto nie. Ne, toto nie. On štěkol. Treba s nimi zdojíš. Hele, takže jsou třeba 2 ráno. To je fakt pozdě na to, abych cokoliv říkal o tomhle. Každopádně stalo se mi to, že dneska jsme dotočili film, který se jmenuje Karma. Já jsem se k němu dostal pravděpodobně takovou nějakou karmickou náhodou. Bylo to fakt náročný. Čo ti jebe? Bylo to hodně legrace. Tady to asi něco. Jsem opravdu rád, že jsem tady s těma lidma mohl dělat. Péťa z produkce, že jo, tam prostě řekneš, hej, já bych chtěl, nevím, třeba kafe, prostě za 2 minuty máš kafe. Řekneš, hlavně bolí hlava, Péťa prostě přiběhne s brufenama. Když prostě řekneš, hele, mě tady vedro, tak prostě Peťa přijede, má obrovský vějíř a prostě takhle ti dělá, aby ti vedro nebylo. Takže prostě produční si myslím, že v tady tom projektu fungovala víc než třeba nějak 100%. To je produkčná na vině, koupila nám baterky z Kauflandu a vydrží hodinu. A druhé, co koupila, tak koupila vybité. Toto pivo nevím, jaké je. Všetci to zapište do mobilu. Tak daj. Ale to mohlo by se já nevím, tak jako fakt, že je jedná. Ako malé děti. To můj mobil. Pojď, já už to poviem. No a pracujte s tými lidmi. To nedá. Melo. A to není pro vás, to jsou naše chipsy. Boli sme asi jediný tým z audio jednotky, ktorý vlastne sme robili. Sme sa teda preniesli aj do audio dvojky, že sme zostali spolu. Podľa mňa sme mali asi najviac castingov zo všetkých, bolo ich asi 8. Ale tak nakoniec sme vybrali vlastne troch chalanov, ktorí si myslím, že ako tak nám tam sedeli. A v podstate s hereckými výkonmi ja si myslím, že podali to najlepšie, čo vedeli. Možno ja som ich mohla ešte viacej korigovať. Co bys natočila za 3 mega? Nie, tak čo? Čo bys natočila? No. By som nič netočila, už ty veľké mám 3 mega. Všetci pijú iba Jani, ani jedno pivo som nemala. Prvý deň sme točili na jednu. Potom sme si uvedomili, prečo točiť na jednu, keď môžeme točiť na 3 naraz. Tak sme točili na 3 naraz. Čo nám síce pomohlo, častočne a častočne nám to skomplikovalo, napríklad svietenie, ktoré bolo tým pádom zložitejšie. Ale inak nám to viac menej ušetrilo dosť času. Vzhľadom k tomu, že sme nesvetili každý záber zvlášť, ale zasvetili sme celú scénu, tak to bolo fajn, že sme to nemuseli stále potom meniť. Na druhej strane potom možno utrpela tá atmosféra toho, že to muselo z každého uhla vyzerať úplne akože fajn. Jediný problém bol, že nám vypadlo svetlo raz, teda poistky sme vybili v jednom byte a trošku sme tým odpalili jednu žiarovku. Teda úplne sme ju odpalili. Kamera jede. Počkajte. Tady sa neděje vôbec nic. Tady je peklo. Myška, ale nie naraz všetky. Jde mu 5. Red Bull dneska. To jsem v životě nejepil. Všetko je super. Ano. Všetko je super. Já už zdravím. No ale on to tak robil a mě dal presně 9,05. Tam je voda? Tak je jedna. Bože, ty jsi strašně vtipný. Ty jsi